narozeninám černé srdce. Hej, on má vzadu nohu? On má vzadu nohu. Koho vytáhnem? Ježíš, detektor anál! No dobrej den. Yes! No. Svinucha jedna. To snad není pravda. Ha! Uhu! Tady je svinucha jedna. Uhu! Ty seš nějakej, ale aktivní, ne? Ty vole! A jen v ponožkách! Je! Yeah. Není problém. Oni jsou tři. O, do prdele! To je jak taková více tyk verze těch tří králů, co jsem taky jednou zajebala. My tři králové dobníč, proč jsou tři? A zase ty dubky vyšpulené. Kakary. Smradí jední. Ujaují. Nechceš namasírovat lítka. Naser si. Přefarmená. Kurva, co to bylo? Dobrý, tak já potom v tom případě půjdu tady dále. Ah! Co to je za sračku, pane bože? Sundejte to ze mě! Ježiš! Pro fucking boha! Co to? To nejde ani zabít! Jak měl tu Bambi... Ježiši Maria! No to je pohled! Tož lépe si spadnout nemoh. Už teďka mi to strašně vadí, jak oni tady prostě pořád dupou. Co? What the fuck? To ten pitlonož pitomej. Když mě nezabije ten spodní, zabije mě ten vrchní. Podívejte, kolik mu chybí HPček. To není možný. Co to je za pitláka do prdele? A dost. Já už tohle toho fíkuse plné zuby.
Já už ho mám plné zuby. Já už na něj nejdu. Ne, prostě ne. Tak a teďka mi řekněte, že ty moje Blood Echoes bude mít on. No, kdo jiný, že? Ne, počkej, on má ten, ale ten šulínek malý. No, tak si s radostí vezmu. Ježiš, malej nedomrdek. Ne. Jako vážně. Ježišmarja! Dobře, tudma nejdem, dobře, chápu. Dívat. Nevím teďka, co mám dělat dřív. Maria, pano! Já jsem myslela, že to je z jedné strany jenom. Ono to je i z druhé. Nidu mrdik. Ní. Oh. Ty vole, já jsem se lekla do hajzlu. Bo to tady je za animáka? Ah! Hej, počkej, počkej, ale to není fér, jo? Ty seš tady přes texturu. Můžu i já zabít přes texturu? Takže ty můžeš a já ne? To co je za bullshit? To mě zabije přes ty dveře. Tož tak seš kojo. Úplně? Aha, okej. Okay. Přijde na konec streamu, ty jo. Nevím, jak ona to čuje, ale prostě... Ty vždycky víš, ukáž věnec, dobrý, věnec ukázán, kvóta věnců pro dnešek splněna,